Hezký den všem, kteří sledujete naše videa. Já vás vítám u dalšího dílu našeho pleteného speciálu, který je jubilejní, je to z té natáčení a proto jsem si řekla, že ho natočím trošku jinak než obvykle. Jsme na naší zahradě. Já mám tohle místo strašně ráda na zahradě pracuji, strašně ráda tady relaxuji a moc ráda tady v létě i pletu. Je to pro mě takové skloubení té přírody a pletení dvou hobby, které miluji. Tohle období je pro náš shop víceméně přechodné. Je to takový čas, kdy my doprodáváme jarní a letní kvality, které už dál v nabídce nebudou, a zároveň čekáme na naskladnění novinek. Ty novinky od dvou velkých dodavatelů Langa a Lana Grossi by měly začít chodit na začátku července a potom dál během letních měsíců až postupně do září. Stejně tak přijde od Nora a dalších firem. Dnešní vydání bude proto zaměřené na takové příze, které by se daly nazvat stálice v nabídce, které máme v nabídce celoročně, protože se dají také celoročně použít a využít. Takže pojďme na to. První přízí, o které dnes bude řeč, jsou mohérky. Těch mohérků míváme během roku skladem několik variant. Vy se teď díváte na mohér od firmy Lang Yarns, který je kombinovaný s hedvábím. Ta příze obsahuje 23% hedvábí a 77% velmi kvalitního baby mohéru, jemného mohéru. Vidíte tady před sebou klubička, která jsem tady úmyslně sestavila do takových barevných kombinací, protože i tahle příze se samozřejmě může kombinovat. Velice zajímavá je kombinace, když vlastně použijete nějakou základní přízi, třeba takovéhle jemné merino, o kterém bude také řeč, a k tomu budete postupně připlétat vlastně jednotlivé odstíny barev, tak jak si je nakombinujete třeba tady v těchto odstínech nebo tady v těch zeleno-fialových. Podobný model se letos objeví také v kolekci Lana Grossi. Takže to je jenom taková inspirace. Jinak tenhle mohair Lux má velice krásnou barevnici. Já tady nemám teď před sebou k dispozici všechna klubička, která máme aktuálně skladem, protože ta nabídka se neustále mění, něco se prodává, něco zase nově přichází do skladu. Takže jenom pro vaši představu, že ta barevnice je opravdu nádherná, opravdu veliká. Z toho mohéru se dá plést jak samostatně, tak i samozřejmě se dá připlétat k dalším přízím. Já tady mám před sebou kabátek, který už jsem měla na sobě na jednom z videí. Je to kabátek právě z mohéru Lux a je pletený ze tří vláken této příze na jednou. Ten kabátek je lehoučký, ale zároveň objemný. Právě ta tři vlákna pletená současně té pletenině dala velký objem. Ten kabátek je potom pletený na jehlicích číslo 5. Když se používají ta tři vlákna, tak je třeba vlastně pro ten objem potom už větší jehlice. Jinak návin téhle příze je 175 metrů na 25 gramů a není to jediný materiál, který máme z mohérků od firmy Lang k dispozici. Velice oblíbená příze, pokud ji zákaznice chtějí připlétat, je tenhle mohér Lace. Ten má 310 metrů na 25 gramů, takže obrovský návin a proto je právě ideální na ty příplety. Je ještě o něco tenčí než mohair Lux, to složení má zhruba stejné a já jsem tady udělala takový vzoreček, vždycky když vzorečkuji, tak si vybírám většinou tenhle šátek Close to You, protože on je na ty vzorečky na to, aby se ukázalo krásně to vzorování příze úplně ideální. A použila jsem na něj tuhle přízi, to je Unique Fingering a k němu jsem vybrala tenhle lahově zelený mohair Lace. To připlétání mohéru je velice zajímavá záležitost, je to trend posledních sezon, kdy vlastně vy té základní přízi dokážete díky použití mohéru přidat objem. Takže ten materiál nebo ta pletenina se potom stává taková lehčí, objemná a velmi příjemná.
Ten výběr barvy záleží samozřejmě na každém z vás. Vždycky zákaznice mají tendenci vybírat absolutně stejný odstín, který se objevuje v tom základu. Ale tam je třeba si říct, že při použití toho stejného odstínu vlastně část té původní barevnosti příze potom jakoby zmizí v tom úpletu. Takže lepší je vybírat třeba nějaký odstín tón v tónu a nebo takový jemně kontrastní. Já už jsem tenhle šáteček začala plést nebo zkoušela ples jenom z téhle základní příze, ale pro moji potřebu, pro to, na co ho chci nosit nebo jak ho chci nosit a k čemu ho chci použít, byla ta barevnost příliš vlastně kontrastní, takže jsem si řekla, že ho právě stlumím použitím toho mohérku a že chci, aby ty barvy byly takové jemnější, což se mi myslím podařilo. Tady zase u toho připlétání je otázka, jestli chcete použít přízi tmavší nebo světlejší. S tím se také můžete pohrát, protože každý ten použitý odstín vlastně jinak ovlivní tu základní přízi. Ale o tom už jsme mluvili i na předchozích videích. Takže tohle je vlastně moje volba společně s tím mohérkem Lace. Ten se dá použít i třeba na svetříky, na kombinaci a podobně. Já bych k těm kombinacím těch mohérků chtěla říct, že i když je to trend, tak není nutné za každou cenu vlastně ty materiály kombinovat s nějakým mohérkem. Jsou příze, které jsou k těm kombinacím vhodnější a jsou příze, které bych já osobně třeba nikdy k mohérku nepřidávala. To je například len nebo nějaké surové hedvábí, které má samo o sobě krásnou strukturu, kde vlastně tomu nijak nepomůžete, že té přízi chcete přidat objem. Ten základ je takový tuší, pevnější a s tím mohérkem se to nechová vždycky úplně ideálně. Možná si pamatujete, že před několika lety, je to tak 5-6 let zpátky, byly hodně moderní a hodně trendy takové ty navíjené příze, takové ty kotouče, ty disky, které se stáčely z několika vláken. Prodávala je Katia, prodávala je tehdy Lana Grossa a víte, že kdo si tu přízi koupil, tak vlastně ta příze se plete trošku obtížněji, protože při tom pletení musíte vlastně velice napínat v podstatě tohle vlákno, tu přízi, musíte ji napínat stejnoměrně, aby se vám v tom úpletu netvořila nějaká nepravidelná místa v té pletenině. Takže to pletení s těmihle vlastně stáčenými přízemi je de facto trošku složitější. A právě proto já ze své praxe doporučuji přidávat ty mohérky a tahle mohérková vlákna nebo třeba tenoučkou alpaku k přízím, které trošku pruží v tom základu a kde to vlákno jakoby lépe přilne. Ten základní materiál, ke kterému ten mohérek přidáváte, není příliš tvrdý a příliš pevný. Jako k tomu lnu nebo k nějakým typům bavlněné příze, to přidání toho vlákna opravdu není úplně vhodné a ideální. Já jsem před chviličkou ukazovala tohle Merino 400 Lace od Lang Yarns v souvislosti s mohérky, ale ono se dá použít i daleko jinak a je to také materiál, který míváme v nabídce celoročně. Tady vidíte kompletní barevnici, která je taky velice krásná a opravdu ty barvy nabízí nepřeberné množství kombinací, nepřeberné množství možností. Tohle merino má velice velký návin, klubičko váží 25 gramů a je na něm 200 metrů, je tenké. Dá se samozřejmě použít na svetříky, dá se použít v kombinaci s mohérkem, tak jak jsem o tom mluvila před chvílí, ale dá se použít i jako doplňková příze při pletení šátku. Pokud si vyberete na ten šátek třeba nějakou ponožkovku nebo nějakou ručně barvenou přízi, jako mám teď tady před sebou, tak tohle je ideální kombinace. Hodně často si zákaznice na ty kombinace vybírají přízi Javol, což je ponožková příze, je kroucená a v porovnání s tímhle merinem je rozhodně taková hrubší a drsnější. Takže pokud chcete vytvořit třeba ten šátek jemnější, tak určitě doporučuji tohle merino. Vidíte, že třeba tady k téhle přízi, tady mám naprosto krásné odstíny, které se dají nádherně sladit tón v tónu a vytvořit tak opravdu originální kombinaci.
To jsou nádherné barvičky, které se dají všechny sladit třeba s touhle ponožkovou přízí konkrétně, kterou držím v ruce. Takže tohle merino má určitě velké množství využití. Je to 100% merino, je velmi jemné, velmi, velmi příjemné. A cenově je také dostupné ta odlišnost od příze Javol, která má zhruba stejný návin, ale na 50 gramů, tak tam není cenově nijak velká, nijak rozdílná. Je to potom vlastně, nebo získáte potom daleko jemnější přízi na kombinace. Teď se tady díváme na taková velice heboučká, něžná klubička Angory Finest od firmy Lotus. Je to vlastně angora, která je získávaná vyčesáváním králičí srsti, takže ne tím střihem, ale vyčesáváním. A proto je ten materiál daleko jemnější. Ten základ tvoří nylonové vlákno, na které se při té výrobě právě obalují ty vyčesané chloupky. Ta angora je v platenině velice jemňoučká. Vidíte tady, když se podíváme třeba takhle z boku, tak je vidět krásně ty chloupečky, které tam ta angora má. Úplet je neskutečně jemný, heboučký a moc, moc příjemný. Samozřejmě komu vadí chloupečky, třeba u mohérku, tak mu asi bude vadit i tahle angora, což je bohužel škoda, ale tak to je. Každý máme trošku jinou volbu materiálů. Takže komu angora nevadí, určitě doporučuji vyzkoušet. Dá se použít buď na samostatné pletení, jako je třeba tenhle vzoreček. Jinak ten vzoreček je pletený na jehlicích 3,25. Doporučená síla jehlic tady na tom materiálu od výrobce je 2,5 až 3,5 mm. Já se přiznám osobně, že bych klidně šla pro sebe i na velikost 3 mm. Ta angora se dá, stejně jako mohér, přidat i k nějakému jinému základu a vytvořit takový objemnější úplet. Hezká je ta kombinace třeba s mohérkem nebo právě s tím tenoučkým merinem. Dá se použít i na výplety, které budou takové odlišné díky té jemnosti a díky těm chloupkům, anebo na různé vyplétané intarzie. A vůbec bych se nebála třeba kombinace tady s touhle přízí Linarte, která má takový matný lesk, a kombinaci angory, kde tady vidíte zrovna dvě barvy, které k sobě ladí krásně tón v tónu. Klidně bych upletla úplně klasický jednoduchý svetřík, kde by lemy tvořilo tohle linarte a základ toho svetříku by byla angora, protože to linarte je takové stabilnější, pevnější, hezky vám podrží ty lemy oproti té angoře, která je heboučka a spíš taková splývavá, a ne každý chce mít ten splývavý ležérní úplet, takže tahle kombinace zaručí to, že vlastně ty lemy budete mít zpevněné. Bylo by to opravdu moc, moc hezké, nebo by šli udělat i třeba jemné proužky do toho základu z té angory. Takže to je Angora Finest, kterou máme také ve spoustě barev, ne všechny tady teď v téhle chvíli vidíte. Jak jsem říkala předtím, ta nabídka se pořád mění, takže na shopu se objevují neustále nové a nové odstíny, které vždycky u těch materiálů doplňujeme, a proto vlastně ve chvíli, kdy vy se díváte na video, tak se může stát, že některá ta barvička je třeba už prodaná, ale zase naopak je nahrazená dalším odstínem. Teď se díváme na absolutní hit v nabídce a velkou stálici nabídky Lana Grossa. Je to příze, která se jmenuje Ecopuno. Mnohé z vás ji určitě znají a myslím si, že z ní i pletli, protože tuhle přízi my objednáváme pořád dokola v dalších nových a nových odstínech. Je to směs bavlny, vlny a alpaky a má návin, který je 215 metrů. Takže na svetřík vám stačí na velikost M pět klubiček téhle příze. Vidíte, že ty barvy jsou úžasné, že se dají zase krásně kombinovat. Tu přízi můžete využít na svetříky, můžete ji využít na šátky, na různé tuniky. Je to opravdu krásný materiál, který se z mé zkušenosti i velice dobře udržuje.
Můžete plést třeba ze dvou odstínů současně, že budete kombinovat jedno a jedno vlákno, vytvořit tak vlastně pleteninu tón v tónu. To se tady také nabízí. A nebo, jak jsem řekla, kombinovat ty jednotlivé odstíny. Já si ty klubička teď tady poskládám. Zase tady nemám všechny barvy, které máme v současné chvíli v nabídce na e-shopu. Je jich v této chvíli přes 30 a to by se sem dnes ani nevešlo. Teď nás tady ruší chviličku letadlo, ale na to my jsme tady zvyklí, protože nedaleko je letiště pro malá letadla. Mám tady teď speciál, který vydala návrhářka Rosa P. prostřednictvím Lana Grossi před několika lety. A je to speciál, který byl zaměřený právě na přízi Ekopunu. Je to už starší vydání, tak nějak 4 roky zpátky, bych řekla covidové, které je ale absolutně nadčasové. A najdete tady svetříky, které jsou stylově a střihově velmi jednoduché, krásně kombinovatelné a všechny ty úplaty, které tady v tom speciálu jsou, jsou právě z příze Ekopunu. Jsou to různé kardigany, rozepínací, svetříky přes hlavu nebo svetříky i s krátkým rukávem, takhle krásně kombinované k sukním. Jsou tady i kombinace, o kterých jsem mluvila, to znamená vlastně kombinace ze dvou odstínů současně. Když se podíváme tady na ten svetr, tak ten je kombinovaný tón v tónu ze dvou barev. Ekopuna, tenhle taky. Tohle je krásný šátek, také kombinovaný z příze Ekopuno. Krásný svetřík s takovým nabíraným šůzkem, takovým zajímavým prvkem. Další zimní svetříky, zimní čepice, krásně kombinovaná šála. To všechno se dá uplést z příze Ekopunu. Ten materiál je opravdu celoročně nositelný, celoročně využitelný. Můžete ho nosit od jara do zimy, i třeba v nějakých chladnějších letních dnech na převlékací svetřík, převlékací kabátek. Naprosto úžasná příze, kterou za sebe mohu jen doporučit. Já jsem se teď převlékla jsem se do svetříku z příze Linarté, o které budeme mluvit. Ten návod na tenhle svetřík, který mám na sobě, najdete tady na YouTube v popisech. Je to můj autorský návod, můj autorský popis a je tady samozřejmě zdarma k dispozici. Já mám Linarté osobně moc ráda, protože se dá kombinovat barevně, nádherně, má krásné odstíny. Zase tady mám teď barvičky, které takový výběr barev, které částečně vlastně máme skladem. Máme momentálně ještě další odstíny, nebrala jsem je sem teď na ukázku všechny. Ta nabídka se zase pořád mění, protože to je příze, kterou můžete nosit absolutně celoročně. Díky tomu, že má takový krásný, jemný, matný lesk, tak je vhodná, myslím si, klidně i na různé společenské modely. Můžete si z ní upléct různé tuniky, můžete z ní plést třeba i šátek, můžete z ní plést dokonce i šaty. Tady si myslím, že tenhle materiál ty šaty krásně podrží. Je to směs lnu, bavlny, viskózy a polyamidu. A tady na těch světlých odstínech je vidět takový jemný melanč. To jsou ty tmavé úseky, tmavší úseky, což je ten len, který je součástí toho vlákna. Ty tmavší barvy zase mají takový víc viditelný ten lesk. Jak jsem řekla, je to absolutně úžasná příze, kterou já miluji z toho důvodu, že jsou z ní vhodné takovéhle ležérní, hladké, splývavé uplety a nebo můžete z té příze plést třeba i vzorečky. Já jsem si tady rozpletla z téhle rezedově zelené, ten odstín mám moc ráda, takový svetr s droboučkým vzorečkem, bude to zase střihově, jak jinak u mě, než jednoduchý svetr, který bude celý platený tímhle vzorkem. Jinak
Ten materiál se dá krásně i kombinovat barevně. Tady máme model, který se stal hitem v uplynulých dvou sezónách. Od té doby, co Lana Grossa přišla na trh s přízí Cool Wool Vintage a Big Vintage, to jsou dvě varianty Merina, tak tenhle svetřík se v několika obměnách objevuje v časopisech Lana Grossa a dá se uplést klidně i z tohohle linarte. Když se podíváme tady na kombinace odstínů, tak pokud byste chtěli třeba plést tón v tónu, mohli byste použít tyhle čtyři barvy. Ten svetr se plete buď vlastně z jednotlivých odstínů a střídají se po dvou těch úsecích, nebo se třeba plete každá ta řada čtverců z jiné barvy, to už záleží potom na vás. Dá se i v té pletení je couvat od nejtmavšího třeba k nejsvětlejšímu odstínu a potom se zase barevně vracet k tomu vlastně druhému konci dílu ve stejných odstínech, kterými jsme začínali. Takže tady se nabízí opravdu krásné množství barev na kombinaci právě třeba tady na ten svetřík nebo jiné úplety. Tady máme nádherné žluté a takový kamel odstín. Moc hezké jsou i tyhle přírodní odstíny, které se třeba dají krásně kombinovat tady i s touhle růžovou. Ještě tady máme jeden takovýhle víc odstín do bíla. Dají se samozřejmě vybírat ty kombinace i daleko ostřejší k sobě. Třeba tohle je krásná barevnost, můžeme k ní přidat i tuhle vlastně barvičku nebo třeba tenhle odstín. Těch variant je tady určitě celá řada. Tohle je taky moc hezká kombinace materiálů nebo barev. A to je právě to, co je na tom linarte zajímavé. Takže, jak jsem řekla, tuhle přízi máme v nabídce stále doplňujeme, stále obměňujeme odstíny. Ona se hodně prodává, zákaznice se k tomu materiálu vrací, protože je opravdu úžasný. Takže to byly dnešní příze, které jsem vám chtěla představit, které jsem vám chtěla ukázat a které jsou vlastně vhodné k celoročnímu pletení. Já už jsem strašně natěšená na letošní novinky, protože speciálně Lang představil na veletrhu naprosto úžasné barvy, úžasná klubička, ale Lana Grossa rozhodně nezůstala pozadu. Takže za chviličku nastane ta doba, kdy nám do skladu začnou přicházet časopisy, začnou nám přicházet tyhle novinkové příze a já doufám, že se vám budou líbit stejně jako nám a že se uvidíme u dalšího speciálu, který bude věnovaný už zmiňovaným novinkám. Mějte se krásně, přeji vám krásné léto, krásné prázdniny a užijte si dovolenou, jak jinak než s pletením.